Jako, víte, jakou myslím. Tohle je moje poslední finální odpověď. Naštuška lidi, mé jméno je Anioli a já vás vítám mého dalšího videa. V dnešním videu to zase bude hádání poslepu. Ano, pokud znáte tady tuto moji super úžasnou sérii, kde hádám věci poslepu nebo spíš jídlo, jako většinou je to jídlo, jednou to bylo vlastně pití. Tahle série vás hodně bavila vždycky, takže jsem si řekla, že by to chtělo další takový video. Každopádně já se nemůžu tady sem dívat, jo, pořád musím s váma fakt udržovat ten oční kontakt. Nebudu si jako takhle dávat pásku přes oči, samozřejmě, protože bych si zničila řasenku. Ne, ale jako když se tam nebudu dívat, tak je to v pohodě a vždycky se fakt snažím nedívat se, prostě pořád se soustředit hlavně na tu kameru a nekoukat se vedle. Každopádně tohle to jsem nepřipravovala já, vždycky to nechám někoho připravit. Po každý vůbec nevím, v jakým kelímku co je. Každopádně jednu věc vím a to je to, co jsem v podstatě nakoupila, ty čokolády. Takže abych tak nějak stejně věděla, jakoby, co tam tak může být, protože vemte si, kolik je čokolád a nemusela bych to všechno vědět, jo. Já jsem člověk, co jí vždycky jenom jednu věc a pořád dokola, takže já jim třeba Milku, normálně tu obyčejnou Milku, klasickou, a nejím nic moc jinýho, tak jsem ty čokolády nakoupila teda já a teď budu ochutnávat. Možná vám to přijde, že je to fakt jako lehký, že si řeknete, ani sakra, teď prostě to poznáš, ne? Zdá se to jednoduchý, ale věřte mi, opravdu to jednoduchý vůbec není, protože když nevidíte, co jíte, nevíte, jakou příchuť, tak je to občas těžký poznat jenom podle chuti. Já to nebudu dál zdržovat, jdeme rovnou na to. Takže první budeme od téhle strany, jako vždycky, nevím proč od téhle strany, když jsem pravák, ale to není vůbec podstatný. Tak jo, OK. On tady první, vždycky jinak ze spodu by mělo být napsaný, co to je, takže se pak podíváme, když tak spolu, nebo ne když tak, ale stoprocentně. OK, já zavřu oči. A já to ani nechci poznat jako podle hmatu, víte co, ale jako... No, jak nejde, abych se toho prostě dotkla. OK, dámy a pánové. Ale to možná vím, možná jsem se podcenila, protože celkem si asi myslím, nebo vím, co to je. Podle chuti, fakt jako podle chuti. Za A je to buď hořká čokoláda a za B je to buď čokoláda na vaření. Jedno z toho to bude. Teď jsem se trošku sama zmátla, že já sama nevím, protože jak jsem řekla tyhle dvě možnosti, tak jsem celkem zmatená a sama netuším. Ale jako já bych řekla možná ta napečení, kterou moc jako mi nejím, ale je to taková jakoby... Já nechci říct divná chuť, protože pak to může být fakt něco dobrýho, jo, ale je taková zvláštní nebo jináčí chuť, než normálně jako třeba jim. Tak já nevím, jakou zvolím možnost. Za A nebo za B. Buď je to teda nějaká hořka, ale já moc taky hořkou nejím, ale tady to asi není hořká. Tohle je moje poslední finální odpověď. Čokoláda na pečení, jo. OK, takhle to podle toho určitě nepoznám. Tak to si děláš stranu, jo, přesně, ježišmarja, jo. Lidi, je to Merci, Merci čokoláda, hořká čokoláda, hořká čokoláda, já jsem to tušila, zvolila jsem špatně, řekla jsem čokoláda na vaření, ale je to Merci, hořká čokoláda a hned, jak jsem si to přečetla, tak si říkám, a jo, takhle vlastně chutná, takhle nalepím na to. Já jsem řekla, že je to divná chuť, já totiž hořký čokolády nejím, no, tak proto to je to pro mě divná chuť, ale jinak jako každý máme rád něco jiného, ale jako to mě štve, jo, málem jsem to měla. Půjdeme teda na další, ale vidíte, to je prostě, je to fakt těžký, jo, je to fakt těžký. Já nevím, půjdu teď z téhle strany, tak jo, půjdu z téhle strany, já jsem se rozhodla. OK, tak jo, 3, 2, 1, vytáhnu, já se bojím, ty se nemůžu dívat, pane bože, nemůžu to vytáhnout. Cítím voříšky. To je to pak ale těžký. Já vím, byla tam jenom jedna voříšková asi. Mám celkem krátkou dobu paměť, takže vím, že tam byla nějaká voříšková čokoláda. Orion tam byla voříšková čokoláda, mám pocit. Byla tam ještě nějaká? Mělo ještě něco sobě voříšky? To je přesně ta moje paměť, no. Že by to byla, já to s ním celý, co tady mám. Čekejte. Hele, jestli to nebudete Orion, tak končím. Tohle to musí být ta oříška. Já myslím, že jsem tam jinou neměla. Že byla to Orion? Já sama nevím, jestli to... Jo, byla to Orion. Byla to Orion. Orion oříšková čokoláda. OK? Já už tam nic vlastně nemám. Yes! Yes, lidi! Koukejte, je to tam. Orion oříšková. Tak jo, přidávám to sem. OK, dámy a pánové, jdeme na další z téhle strany. Tak jo, 3, 2, 1. Už proto šahám. To je nějaká hořka. Jo, to je hořka.
Víte, co mám teď za problém? Já vím, že jsem tam nějaký ještě hořký čokolády měla. A tady tato, co si myslím, že by to mohla být. Ale já neznám ten název té čokolády úplně přesný. Jenom vím, že je to taková čokoláda z Německa. Já vím, že ji tady prodávají. Prostě si nějaký pamatuju i podle obalu. Vím, jak prostě vypadá ten obal. A já se za boha nespomenu, jak se jmenuje. Jsem si na nikdy nepřečetla, nebo jestli je to fakt německý název. A řekla bych, že je to ona. A bych řekla teda, že je to hořká čokoláda, ta německá. Moje finální odpověď, můžeme se na to mrknout. Takhle to, no možná. No já vám to ukážu, jo? Abyste viděli. Protože takovýhle název si opravdu nezapamatuju. Doufám, že to vidíte. No krása. Schogeten, prostě S-H-O-Geten. Schogeten, Schogeten, nevím, neumím německy prostě. Omlouvám se za to, ale prostě němčina, to není moje. Ten dark chocolate, což znamená hořká čokoláda. Teď už jsem spokojená, jako dvě, asi z osmi, mám tu osm těch. A to ani... Já jsem vždycky tak, já jsem se teď takhle jako podívala, jo. Jenže víte, co mě nedochází, já celou dobu se stěžuju na to, jak musím koukat tam a já se také podívám a já tam ani nevidím. Teď mi to až bliklo, že mi to vždycky dojde až na konci videa, že vlastně já tam nevidím, protože jak je to někde až tady, tak já vidím prostě jenom tohle přesně jako vy na té kameře, tak to vidím já, když se takhle podívám. Takže já vůbec nemusím, díky bohu, mě z toho teď bolí už fakt oči. Můžu se každopádně takhle koukat, protože tam nevidím. To bych musela fakt jako se hodně takhle nahnout, abych tam viděla a to nebudu dělat. Tady tohle jsem uhádla. Jdeme dál. Další teda by byla tahle ta, že jo? Jo. OK. Zavřu oči. 3, 2, 1. No mám spalo. Bude se mi to rozeřálo. Tak teď mám dilema. Tak potřu. Lidi, to je těžký. Protože já vím, koupila jsem nějaký dvě čokolády a jedna byla Oreo a druhá byla nějaká nová, kterou jsem nikdy neměla, byla nějaká karamelová. Takže já v podstatě ani nevím, jak chutná. Ale tohle to mi právě přijde, že je buď Oreo, protože tak chřoupe a je to poznat, že je to prostě Milka, a nebo je to ta nová. Normálně lidi nevím, ale možná je to takový možná karamelový, nevím, hrozně se to rychle jako rozpadlo. Ono to bylo nějak asi krémová, vlastně to byla i krémová, krémovo karamelová nebo něco takového. Tak to je můj tip. Já to stejně nepoznám. Milka, jo, mandlový, jo, mandle, aha, nějak mandle a krémová, jo, takže jsem to uhádla, yes, normálně dneska mi to jde lidi, myslela jsem si, že to bude těžší, takže zatím jsem neuhádla jedno, to je celkem úspěch, si myslím. Ještě mám další čtyři, ok, takže půjdeme odsaď. Tak jo, 3, 2, 1, jdeme na to lidi, nemůžu tam skoro ani šáhnout, já na tam moc ani nechci šáhat, tak jenom lehce. Hrozně to křupe. To jo, to co jsem chtěla říct Oreo, ale to není, nechutná to jako Milka mi přijde. Teď řeknu, že to nechutná jako Milka, bude to Milka určitě. Ještě co jsem tam ještě měla. Měla jsem tam zase nějakou Orion, já nevím, co tam všechno tam Orion měla. Měla tam nějaký, já když už žijím jako čokolády, tak ne úplně kde je jako hodně věcí, ale buď jako fakt tu Milku bez ničeho, anebo třeba oříškovou nebo takhle nějakou čokoládu. A Orion má nějakou, kde má jako hodně věcí. Já normálně, já neřeknu ani přesný název, protože já fakt tím nejsem vůbec jistá. A tu, co mám, prostě víte jakou myslím, ne? Vidíte mi do hlavy, víte, co myslím. Já vím, jak vypadá. Zase já jako si pamatuju celkem jako, když vidím věci, tak já si je pamatuju a nemůžu se třeba vzpomenout na ten název nebo něco takového, takže... Ale určitě je to Orion, bych řekla. Tohle je moje poslední finální odpověď, si myslím. OK. Ale byla tam jenom jedna. No jasně, že je to ona. No jasně, že to je to ona. Tahle ta. Lidi, já tuhle tu čokoládu. Není to jinak ta Oreo, jo. Je to M&M's mléčná čokoláda. Abyste to viděli, já nevím, jestli to stejně zaostří, protože to zaostřuje furt na můj obličej. M&M's mléčná čokoláda. A jasně, že je to ona, pane bože. Jím skoro teď pořád a já to neuhádnu, ale v té sekundě, co jsem se na to podívala, že to M&M's, hned mi mozek řekl, a jo, vlastně. Fakt to je úplně na tu hlavu, jakože úplně, že vás to oblbne. A jo, asi půjdeme na další teda. To je hrozný se mnou lidi. Tak jo, beru tady tuhle po mé pravici. Tak jo, 3, 2, 1, zavírám oči. Počkejte, lovím jí. Ježišmarja, nechci na to úplně šát, abych to poznala. Vím, co to je za čokoládu. No i když teď je celkem už dobrá, teď jsem kousala do nějakého oříšku, když to zase cítím, já nemám ráda, když je někde pomeranč, jakoby pomerančová příchuť, nějaký sladkosti, nějaký čokoládě nebo takhle, to je bílá čokoláda, příchutí pomeranče a byl tam i oříšek, nevím jak se jmenuje ten název, jako od koho je, jaká značka, tak jo, samozřejmě, že je to bílá. Ne, prostě jsem to neuhádla. Tohle to je studentská pečeť. Domix.
To je ta studentská peče, co jsem předtím říkala. Já vím, že mám teda ještě tam tu bílou s tou pomerančovou příchutí, ale tady to je taky bílá. Každopádně můžete se podívat. Tohle mě fakt překvapilo, to si děláš srandu. 3 jsem uhádla a 3 jsem neuhádla. To fakt jako vedu krásně, to jo. Já nevím, má tam vůbec jako nějakou jakoby pomerančovou příchuť nebo... Já nevím, já to fakt nevím, takže jestli říkám kraviny, tak se omlouvám, ale fakt netuším vůbec. To se můžu vrátit takhle krásně a půjdeme na předposlední čokoládu. Čekuládu, tak se to říkalo dřív. OK, 3, 2, 1, můžeme jít na to. Ježiš. No máš plato. Jo, už to chápu. Už to chápu, proč to šlo tak blbě ukousnout. Je to, to je úplně cítit. To je úplně cítit. To je Oreo. To je Oreo čokoláda. Jo, prostě jsem to uhádla. Hned jak jsem to fakt ochutnala, tak mi přijde, že prostě Oreo. Tam není co k tomu víc říct, prostě Oreo poznáte. Tak jo, moje poslední finální odpověď. Milka Oreo. No samozřejmě, takhle do toho kouknu a teď to vidím. Jo, Milka Oreo. Ještě aby ne, tyjo. Ještě abych tohle nepoznala, to už bych byla fakt hodně špatná. To už bych byla hodně mimo, jo. Tak jo, nalepím to sem. Uf, lidi, já už jsem přečokoládovaná, fakt že jo. Pustíme se do poslední čokolády, nebo spíš půjdeme na poslední čokoládu. To by měla být tady. Ano, tady. Chutí do toho, poslední čokoláda, yes, juhu. Jinak sledujte mě na mém Instagramu anioli3, běžte se tam hned podívat, taky můžete kupovat můj merch, dole v popise videa hned ten první odkaz, koukněte se tam. Každopádně já si teď přetáčím videa a vyjdou vždycky 2 videa za 1 měsíc. Vždycky dávám jako tak 4, jako každý týden, že jo. A teď kvůli maturitě si je přetáčím, akorát nestihnu jich tolik natočit, ale abyste aspoň měli nějaký videa a vycházeli. Nechtěla jsem úplně přestat natáčet kvůli maturitě, takže fakt si to takhle přetočím a potom vám budou vycházet. OK, jdeme na to, nebudu to zdržovat. 3, 2, 1, už to vytahuju. Ne, lidi, já vím, každým chutná něco jiného, ale to je mi vůbec nechutná, vůbec ne. Jasně, že tohle je tam ta čokoláda, jak jsem jí předtím hádala, že je to bílá čokoláda a že je pomerančová a bůh ví co ještě. Ne, asi je tam jen pomeranč, není tam žádný oříšek nebo něco. Nevím, jak se jmenuje, je prostě bílá čokoláda pomerančová. To je všechno, co mě teď zajímá. Orion, hořká, bílá s pomerančem. Ani nevím, že je hořká teda, ale řekla jsem, že je to ta bílá s pomerančem. A já jsem teda věděla, jaká to je. Podle toho, jak jsem to ochutnala. A nevěděla jsem, že je od Orion, to jsem netušila. Já jsem nekoukala na značku, když jsem to brala. Tak to mě překvapuje. A Orion dělá hodně těch, hodně čokolád, takže pokaždý jsem měla vlastně hádat Orion, protože ty dělají jich nejvíc a já je moc jakoby neznám úplně všechny. Tak jsem říkala, že fakt jim jenom jeden druh nebo jednu čokoládu a pak už nic jiného. Takže fakt to neznám, ale myslím si, že jsem to jako, že by to dalo jako uznat, že jsem to uhádla, protože neřekla jsem teda, že je hořká. Když jsem i na ní koukala, tak jsem vůbec netušila, že je hořká, nebo jsem si to aspoň nepřečetla, ale věděla jsem, že je teda bílá s pomerančem, ale nevěděla jsem teda, že je Orion. Tyhle tři jsem neuhádla, takže já bych dala tak 4,5 bodu a 3,5, že jsem neuhádla, protože tady to jsem tak uhádla na půl, tu hořkou a bílou s pomerančem. Jinak jsem víc uhádla, než jako neuhádla, jestli to dává smysl. Pokud bych se chtěla další takovýhle video, kde bych hádala takhle poslepu, tak mi to napište dolů do komentářů a hlavně pokud dáte tam teď ten like, teď já vám na to dám 5 sekund, jo? 5, 4, 3, 2, 1. Doufám, že jste tam dali ten like, protože tím mi ukážete, že chcete další videa a že chcete tady tenhle typ videí jako poslepu. A budu za to moc ráda, moc mě to potěší. Každopádně mě sledujte teda na Instagramu anioli3 a dneska zdravím tady toho Olinera nebo Olinerku za to, že má zapnutý moje notifikace, moc si za to děkuju. A pokud chceš, ty, abych tě příště videu pozdravila, tak pokud máš mě odběr, máš tam takový ten zvoneček, ten se zapneš a napíšeš do komentáře hotovo a třeba nějakou krásnou zprávu k tomu. Takže to by bylo pro tento video všechno, pokud se vám líbilo, nezapomeňte hodit like, odběr, komentář, můžete sdílet tady tohle video a mě už nezbývá nic jiného, než se s váma rozloučit, mějte se krásně, Olinerc, a zase někdy příště na viděnou. Třeba příští, nebo až ten další čtvrtek, tužka lidi. Super.